Já vím, že ty i občas přednášíš na střední škole. No já jsem učil leta, dokonce jako hodně let, já několik toho, sedm let. Letos je to první rok, kdy už na střední škole neučím. A to byla jedna z nejlepších zkušeností, co jsem v životě měl. Jako, středoškoláci jsou úžasní. Já měl štěstí, jsem učil na super škole, nebo na dvou dokonce, tady středních. Ale snažím se zůstat pořád těm středním školám blízko a kdykoliv mě někdo pozve na někam na střední školu něco říct, tak jedu hned. A je to vždycky úplně úžasný. Když se možná trošičku dostaneme třeba k těm kryptoměnám, jak ty si vysvětloval středoškolákům vůbec jako částečně ten princip těch kryptoměn, nebo co to je? Nebo jak bys jim to vysvětlil, ne? Myslíš, že jsi to nikdy dělal? To je strašně hezký, že ty jako automaticky předpokládáš, že těm středoškolákům je to potřeba vysvětlit, zatímco ty jako starší lidi by tomu už nerozuměli. Tady to bylo obráceně, oni tomu rozumí. Oni kolikrát to vysvětlovali spíš mě a dávali mi dobrý příklad, na kterých jsem byl schopný to potom vysvětlit jako svý generaci, nebo dokonce ještě jako generaci mých rodičů, prarodičů. Protože třeba já si vzpomínám, jenom příklad, já si vzpomínám na jednoho studenta, který na té střední škole jsem učil, tak mi říkal, no jako, pane učiteli, ono je to jako jednoduchý, já prostě si můžu kreknout svoje mobilní bankovnictví. Teoreticky, já nevím, jestli to dělá, jestli to jde, ale věřím mu, protože ty, já nechci říct děcka, jsou lidi, kteří jsou stejně starý jako já, když jsem tam nastupoval, jsem byl stejně starý jako oni, ale tak oni prostě jsou schopní si kreknout aplikaci, kde má nějakou hru nebo něco takového, aby nemuseli platit peníze za to, že si tam přidají nějaký žetony a můžou si koupit lepší oblečení do hry. To prostě dneska tohle používá úplně každý středoškolák. Tak jako teoreticky u mobilní aplikace by to šlo asi taky, tak si tam může jako v té aplikaci přidat tlačítko přidej plus milion, ale to blbost, že zatímco už to udělá v té hře, jak to nikdo neřeší, tak tady by šel do vězení na spoustu let. A to je přesně to, co v Bitcoinu nejde udělat. Z definice. Což je jako krásný. A hezky to ilustruje to, že tady na to přijde ta banka, že si v té bance rozsvítí jako světýlko, vy jste si přidal v bankovnictví jako milion, tak jdete do vězení. Zatímco tady takový centrum není, ale zároveň je schopný tuhle tu vlastnost mít, že se to nikdo nemůže udělat a není tam ta banka. Takže jako oni spíš se vždycky snažili ukázat mně, jak je to strašně podobný něčemu, co znám, jak je to podobný jako torrentům, ale ne úplně a tak dál, takže oni toho ví mnohem víc, než nevím, a dokonce oni už jsou schopní se vrtat v kódu a prostě rozumět tomu technicky, že to oni učí spíš mě. Já mám jediný problém spíš, jak to vysvětlovat jako svým rodičům. Jo, to je pro mě mnohem těžší. To je možná jako to si docela přistih, protože vlastně často se ptáš, když chceš, aby někdo něco zjednodušil, jako jak bys to vysvětlil dítěti, ale tady u těch jako technických věcí, jako přesně možná ta otázka, jak bys to vysvětlil jako babičce. Přitom je to zvláštní v tom, že když se snažím jako vysvětlit, třeba si teďka vzpomínám zase hezký příklad na svoji vlastní maminku, která vlastně jako technicky je zdatná, na počítači si všechno koupí a když prostě si chce koupit nějaký jako spotřebič, tak si to tam všechno vyhledá, přečte si komentáře, koupí si to nejlevnější, co na internetu najde, úplně v pohodě. A teď najednou jako u té bitcoinové peněženky, když jako nás zaplatí, se tam objeví nějaký QR kód a najednou jako to je prostě QR kód, to už je moc technický. A říkám, jako QR kód, to není, to je prostě jenom jako ještě zjednodušený přepis nějakého řádku čísel, ale možná ne, možná pro někoho prostě ne, možná už to vypadá prostě strašně jako technický. A je to jenom QR kód. A tam jsou tyhle ty malý momenty, kdy si uvědomuji, že jako já se nevyznám v UX, jsou tady lidi, kteří jsou na to odborníci, jak jako asi ví, co dělají. Možná moje mamka není jako průměrný člověk, že možná QR kód funguje pro většinu lidí a tohle je výjimka. A možná ne, no, možná prostě nejsme schopní nahlídnout my na to, jak se jako vyvinulo strašně rychle, jak se strašně rychle vyvinuly počítače a že generace mých rodičů to třeba už prostě jako nezvládá na takovýhle blbostech, jako je QR kód. Mm-hmm. A že člověk nemusí vysvětlovat ani co je Bitcoin, ale musí jako vysvětlit, co je ten QR kód. A že to je docela těžký, že se jako, to je jako obrázek, který znázorňuje nějaký text. To je strašně těžký si představit.